Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u dalšího dílu ze hry Evil West. Jsme v zasněženém dole a máme tady prvního zmetka, nádhera, hned začátek epizody s tím největším šmejdem ve celé hře, luxus. Jinak už jsem zase týden nehrál, takže dneska to bude určitě sranda, budu umírat jako o závod. Navíc mi hra z nějakou důvodu strašně seká. A pokud to bude sekat dál, tak... Okay. Tyve, já nemám životy. Tak pojď ty svině. Ah, fuck you, man. Zabij si kámoše, do toho. Let's go. Tentokrát se mi povedlo dát na poprvé. Hoho, minule mi to trvalo trošku déle. Jo, počkej, já nemám vylepšené to blokování. Bo když si to vylepším, tak pak můžu blokovat tyhle ty vybušniny, ale to teď nemám ještě, takže mi to dává docela damage, navíc jsou mířené. Tak, zdechni. Alright. Proč mám pocit, že nehraje žádná hudba? Ale máme. Dělej Virgile, potřebujeme ty custom made coils na to, aby jsme mohli opravit ten náš tu naši elektrickou rukavici, pokud se nepletu. Yeah, let's go. Hele, super, hra se ukládá. Jestli se to bude sekat dál, tak nevím jak, jestli se to seká i na videu, mě se to každopádně občas sekne, docela dost. Což vím, že předtím se nestávalo, pochybuji, že update by takhle moc pojebal hru, takže si myslím akorát, že se to nějak blbě zapnulo, což už se mi stávalo občas u některých her, třeba u Plague Tale. Doporučuju sérii Plague Tale, zrovna natáčím. A, halo, já nemám broku? Dobré. Každopádně, teďko byly Game Awards, schválně mi můžete napsat, pro co jste voutovali, pokud jste voutovali samozřejmě. Myslím si, že docela mě to nepřekvapilo, jakože co tak nějak vyhrálo, prohrálo a tak, nebo prohrálo. Asi nikdo neprohrál, myslím si, že to je spíše asi jen také. Neberu to úplně tak vážně, ale myslím si, že je docela cool, jaké hry dostali co. Docela mě nepřekvapuje, že God of War dostal většinu věcí. A dokonce tam byl i u něčeho Plague Tale, ten dokonce nic nevyhrál, což mě trochu mrzí. Ale hej. Co to? Dynamit? Ne. Vyhrál Stray, to je docela cool. Stray vyhrál, myslím, jak se tomu nadává? Krucinál, jak se tomu říká? Tyjo, já nevím, dvě kategorie, tak, ježišmarja, já jsem si nemohl vzpomenout na slovo kategorie, pana boha. Jedna z nich byla nejlepší debut indie, pokud se nepletu. A další... Upřímně si nevybavuju teď, co bylo. Nejlepší debut indie. Nevím, nevybavím si tu další. Ok, furt to statuje, dobré. Tak jak se dostaneme k dalšímu saveu, tak s tím zkusím něco provést.
Počkat, počkat, tohle je ale cesta dál. Máme bleskový výstřel nějaký. Ne, to nemyslíš vážně, kámo. Ne. Do pytle. Takhle se ztrácí vole věci. To je fakt perfektní úplně. Tam byla určitě bedna s něčím. Do pytle. Chci si koupit vylepšení elektrické na pistoli. Hohohoho. Now that's what I'm talking about, baby. God damn. Pořádné dělo. Za 5 litrů větší damage o 20%, to je dobré. Brokovnice. Pokudem si to zasazen bouchačkou těsně před útokem. Aha, takže když se na nás chystá zaútočit, tak těsně než nás praští, tak ho střelím, tak dostane damage větší. Alright, tak jo. Dostali jsme nové hadry nějaké. Jo, jinak zjistil jsem, že z nějakou důvodu se mi neaktivoval ten předobjednávkový bonus, takže vlastně jsem ho nemám, protože jsem to asi nekoupil ze Steamu, což understandable I would say. Trochu mě to mrzí, ale tak hej, tak prostě nebudu mít zlaté oblečení, no. Strašná smůla. Ha. Virgie! Virgie, já se nebudu ptát radši, jak ses tam dostal. Ty teleportující se parchante. Ok, co to tam nahoře je? Já to vidím. To vypadá jako boss arena a tamhle se něco znáší na hezkém křesle. A to není křeslo, to jsou křídílka. No ještě lepší. Hoho! God damn! Ty se... Ok, ta pistole je boží. Asi nejlepší upgrade, ty ve. Na co kulka navíc, když mám elektrické střely? Kámo, tohle je trochu víc než jenom na mojí levé straně. Do pytle. Ty zasraná svině. Proč mi nejde? Aha, protože já mačkám Včko a Sko, já měl mačat Kvčko a Včko, pana boha, jo, super, že mi to došlo hned při tom, jak jsem chcípnul, to je úplně lovely vždycky, ty vole, že mi to dojde úplně těsně před tím, než chcípnu. Au, dobře. Okej, okay, už hraje hudba, aspoň že tak. Volu to pořádně. Ty si... Wow, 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 wow! Dobré, ta pistola se bude hodit. Okej, okay, ten upgrade na tu pušku si tež musíme koupit co nejdříve, ten jako fakt by se šikl. Sakra. Nice. Mnohem lepší, tak jsem si to představoval. Tak, upečem, oh shit, neupečem nikoho.
What the f... OK, tenhle je drsnej. Dobré, musím se víc soustředit na hru, já se snažím ho elektrizovat a všecko a prostě budu střílet to, tak vidím asi jenom. Shit, mě hitnul tím sám, co předtím. Už zase chcípám. Prostě budem zkoušet je smažit, budu šetřit brokovníci, jak přijde... OK, děláš si srandu. No, já nemám brokovníci nabitou, do pytle. Už mám. Ty vole, ty tak rychlej útok, anebo já jsem jenom slabý. To je taky možnost, samozřejmě. Pojď sem za mnou, ty parchante. Ah, oh, shit, dobře, tak já jsem to nemyslel vážně. Můžeš už... Se na mě všichni strašně lepí. Tak pojď dolů, boom. Ne, špatné tlačítko. Já jsem chtěl ečko. Dobré, OK, ústup, heal. Jdi ode mě. Dobré. OK, už se daří trošku víc, ani ne, umírám. Umírám. Docela hodně. OK, dodge. Shit, ty svině! Ty ne! S Bohem svině. Tenhle fight byl mnohem těžší, než měl být. Jo, teď mi zase ta hra přijde moc potichu. Já si připadám, někdy mi přijde moc potichu, někdy mi přijde moc nahlas, tak já nevím, kámo. Virgi, kam jsi vůbec šel? Neříkej mi, že to tělo bylo jediná věc, které jsem tady... Asi jo? No nic, tak jdem dál. Tohle trvalo déle, než mělo. Dost těžký fight, potřebuji trochu se vylepšit víc. Konečně. Vejdi do buňky, OK, uzavřené prostory, moje oblíbené. Something worth putting up a damn big glamour for, I guess. I've never seen such a peculiar being. Looks like one of those dinosaurs they dug up in a desert. What's in there? This is incredible. According to these studies, it's some kind of pre-Columbian creature. The natives called it the Piazza. Scott's gonna shit bricks when he hears about this. I mean, Agent Bloom is gonna be really interested in this find. He majored in mythological creatures, but seeing it with your own eyes? Splendiferous. That freaky kid's building an army of foul bloods. How did you get roped into all this? Look here. The last entry is from the 12th of May, 3 years ago. That's probably when the ticks came. This ugly ass trophy must have been important to her. It's clear she didn't want uninvited guests here. Get the coils, kid. Let's find a place where you can fix the gauntlet. Because we need it ready for action.
Cool, našli jsme dinosaura, very nice. To vypadá jak přerostlá krysa. No, co z ní zbylo aspoň. No, oh. A zpátky do Calico. Ah, cool. Sure works now. Mr. Renier, sir, we have a situation. I'm kind of in the middle of something. Well, it's more of an emergency, actually. Some ticks have gotten loose in the basement, and, what got out of what now? It was an honest mistake. I was taking the liberty to experiment with some ticks we captured, and things got out of hand. Mr. Jesse, before you go all red and do that angry maniac thing you do, maybe we could consider it a great opportunity. You make it so hard to like you, Verge. You know that, right? Remember that fortuitous gauntlet malfunction that helped you and your father survive? Turns out that that malfunction is a simple override protocol. One you can now control thanks to, well, me. You're welcome. This better work or there's gonna be a gauntlet malfunction on your face. I ain't got time to be cleaning up every mess you nerds make. Please don't tell Dr. Blackwell about this. Mr. Renier? Bože, to jsou tupci. Dobrá, tedy dobrá. Takže tohle by mělo jít přebít teďko? Ne, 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 ne. To mění schopnosti, I'm freaking idiot. Nějaké nové schopnosti se nám... S režim super nabití. Stisknutím T přejdeš na 7 sekund do režimu super nabití. To sežere 3 kostky energie. Tedy... Výrazně zesiluje způsobené poškození a snižuje obdržení poškození. Aha, takže mě to jako celého přebije. V režimu super nabití lze k útokům a střelbě použít pouze nabitou rukavici elektrifikátor. Měř dobře. Aha, takže jakmile se přenabiju, tak budu moct jenom mlátit. Okej. Když se tak na to dívám, možná bych měl zjistit, kámo, proč to furt seká, mě to petrigruje. Já mám jeden skill point, tyjo, počkej. Já nevím, co mám koupené a co ne. Tohle mám koupené. To poznám. Já chci vědět, jak se... Mám tady nějaké to použití elektro... Ne, nemám, okej, takže to nabití tady nemám žádné, jediné... Co teda žere ty baterie? Mám něco, co vůbec žere baterie? Měl jsem něco, co žere baterie, neměl? Nebo jsem paranoidní? Možná, že jsem? Musíme si něco koupit, ale já si to pošetřím a pak si nad tím popřemýšlím, protože vím, že koupím vždycky něco, co nechci. A pak to lituju. Takže nejdříve, víte jak. V klídečku, no stres, projdeme to tady. Další část novin. Už ani nevím, kde jsem vzal ty první. Možná jak jsme tu byli někde poprvé předtím. Omrkneme to tu nejdříve. Jestli tu zase nejsou nějaké části něčeho nebo noviny nebo tak, tady vždycky něco bývá. No jo, Ježíš Maria, já za to nemůžu, za to můžou ti idioti ta... Hele, nice, přibyla nám nová hračka, kámo, ta pistole vypadá božsky. Já miluju, jak ve hrách, když si něco upgradeujete, tak to změní styl, to je úplně úžasná věc. Si hned připadáte více posílení a tahle zbraň, tyjo, vypadá tak božský, když se na ní koukneme. Holy shit. Já se těším, až uvidím tu brokovnici elektrickou. Pane bože, to bude mega moc. Už se nemůžu těšit na elektrobroku. Oh. Dobré, jdem vyřešit ty upíry. Čtvrtá část novin? Ne. Diplom z medicíny. Ještě lepší. Takže tečkem to bylo to super nabití. A vypadá to, že to nemá žádný slot v tom, dole v přihrádce, takže... V přihrádce. Zabij všechna monstra. Takže přechod do super nabití teda, tečkem. Holy shit, ok, dobře, chápu, proč můžu používat jenom tohle. To není super nabíjí, to je mega omega nabití. Holy shit, já jsem úplně rozstupoval. Tak to bude úžasné.
Při boss fightech to nádherně pročistí úplně všechny kreteny. Hej ty vole. Ticks in the basement, Bloomer, you sorry, sir. It was only for research purposes, but it got out of hand. Won't happen again. Ten jeho krk, kámo. Long neck style. Ha, to je dobře, že na mě čeká někdo nahoře. Jdeme zjistit. Virgile, nikam nebudeš chodit. Virgile, zůstaneš tady, je ti to jasný. Budem hádat. Speaking of bad, I found a giant ancient cadaver in Baxter. Any idea why Tix would want to hide it? A few. Why isn't Agent Bloom allowing anyone in to see your father? Security, Doc. Calico's the last working cell in the country, and we mean to keep it that way. That means closing a few doors? Well, so be it. But I'm a medical professional and the head of this cell. So a chain of command shouldn't be an issue for you. It isn't, sir. Emilia, you don't have to get all... I'd prefer Dr. Blackwell, sir. Ready for debrief whenever suits you best. Ah, to je tak, když neříkáme ženským pravdu. Pak se naštvou. To se skvěle poslouchá. Ale jako kdybych jí řekl, že můj táta je asi upír, tak by z toho nadšená rozhodně moc nebyla. Ale rozhodně taky si myslím, že by mi mohla pomoct, kdybych jí to řekl. Ty, já si říkám, co je na mě divnýho, a teď mi došlo, že mám vlastně úplně jiný skin. I když ten klobouk mám stejný a stejně vypadá jinak. Zvláštní. Ach jo, tak se ukáž. Konec mise? Bylo tady vůbec něco jiného než to, co jsem našel? Nemyslím si, že. OK. Jo, jasný, já jsem to věděl, že jsem přehlídnu tu jednu bednu. To bylo určitě v té jeskyni, co jsem kolem ní obešel, tak naprostý idiot. Kouř a zrcadla. Dobře, tak se ukáž. Creature you found in the Devil's Pass is essentially an oversized leech, a bloodsucker of sorts. Its stomach acids prevent blood from coagulation. So it's like a living container? Precisely. Moreover, according to microscopic analysis, the blood within the leech is remarkably old. It's not only that, it isn't like anything we've ever seen. And Felicity feeds it to her familiars. Gotta learn more about that sawmill and how it's all connected. Hmm, a mám tady z toho jako jakože proč jdeme sem, to je ta pila? Jo, ok, cool, konečně jdem do té pily, o které mluvíme už asi 3 díly. What does a big fish like that want with a shitty little sawmill on the ass end of nowhere? It's unclear. Purchase itself was entirely above board. What about the forest? Old native ritual sites, burial mounds, anything? Nothing of note, no. Well, I guess I'll just have to figure this out on my own then. Thanks for your time, Dr. Blackwell. I live to serve, sir. I'll get back to my research now. A teď jsem si všiml, že v cutscenách ty obloky nové nejdou vidět. To je škoda. Jak si směju úplně, oh yeah. Jo, kdybych měl na ruce celý den takové 10-kilové závaží, tak by mi asi odpadla ruka. Dobrý no. Máš body pro speciální schopnosti, které můžeš využít. Díky za informace. Pane bože, to bylo 50 mincí? Bra. Jo, no to mi povídej, to vypadá jak Alan Wake toto, mám z toho blbý vibe docela. OK. Ochranné kouzlo, třeba neviditelná stěna, kterou nemůžu projít, abych šel tady dozadu. Cítím ochranné kouzlo. Co je tady ta budka? Nic, chápu. Dobře, tak jdem rozbít dveře, I guess. Co se kr tohle? Dobře, space. Wow, aha. To je to ochranné kouzlo. Wow, kamaráde, co se to tady děje? To je úplně všude to ochranné kouzlo. Jesus. Ježíši, no to je silný ochranný kouzlo. Kolik tu toho je?
Ne, to není zdroj, to je mrtvola. Okej. Ježiši. Ona už je totiž v hajta pila, tu už nic není. Ta pila už neexistuje, to je jenom fake všecko, pane bože, tu, ta, to tu není prostě, ono to je na sračky úplně. Se nedivím, ty kokos, to koupili a prostě jo, udělali jste si s tím, co chcete a prostě to celé odpálili. Chytrý, moc chytrý. Nikomu to nepřijde divné, protože to upřesní uprostřed ničeho, tady bude fight. Už vidím, že tu jsou, zase mi to seká, vy jste to tež viděli na videu, se dívám. Počkat, vybušní? Jste vybušní? Halo? Vypadáte tak totiž. Jdem to zjistit. Yep. Omračovací tyč. Jo, háže. Ty svině. Oni si neodbouchnou o sebe? Okej, okay, nemůžu mu dát pěstí, understandable, have a nice day. Jsem radši nechtěl používat žádné teleportování ani přitahování, no přitahování rozhodně ne a teleportování tež ne, protože bych ještě dopadl špatně. Počkat, ta stěna je kolem toho specifického místa, ale ona fakt jde jenom kolem té pily. Ne, počkej, je to pila nebo to je stodola? Na co mi tu dali tohle, když do toho nemůžu nikoho hodit? Že to byly nabuchaní, anebo ti vybušní a ty vybušných se ani nechci dotknout radši, co je tohle? Felicity! Oh shit. Ona chce použít to monstrum, co jsme našli, asi? Nebo něco jiného našla minimálně. Vypadá to... Tudma zatím asi nemůžem. Ale zpátky nás to tež nepustí, bych tipnul. Tak se ukáž. To jde vidět přesto, že tam nic není, že to je na zničené prostě. OK. Poslední peť. Wow. Chill. Tohle není Ninja Factor. Můžeme mít v klídečku, nemusíme spěchat. Naval? Já vás slyším. Tak, musíme přejít tuto ochranné kouzlo, aby jsme mohli střílet vůbec. Proč jsem ho... Wow, what the fuck? Ahoj. Ježíš, vás tady je hodně, holy shit. Dobré, uděláme to. Ty svině! S dovolením? Zkusíme se super nabít? Můžeme to zkusit. Okay, to by šlo, to super nabití je fakt cool. Jsem chtěl zkusit ty, co hažou bomby, hodit do tohohle, ale moc to teda nevyšlo. Teď kud má správná cesta, já pen nesnáším, když můžu jít jinýma dvěma cestama. Bych typnul, že ta cesta správná je za náma.
Teda před... Ne, tamhle je ta, tamhle je bedna. Takže ta cesta je správná, je teda tam, kde jsme teď šli. Takže tohle si jen vezmu s dovolením. Děkuji. Tyjo, tomu říkám vysekávání lesů toto. Já si nemyslím, že jsme v době kovbojů, tohleto je jasné 21. století. Tohle není žádný kůrovec, tohle je vyloženě dřevo, které prostě chtěli jenom. To si píš, že jo? Jasné, že tady o něco jiného jde. Protože oni to koupili určitě schválně, že jo? To vypadá, že toho máme víc. Počkat. Ty svině, můžeš... Co to? Super, takže ona posednula všechny lidi tady na pile. Skvěle. Tak aspoň vím, proč poměru random vybušníci tady. To budou asi lidi z té pily. Ty kokos, tomu říkám velké lopaty. Borci si s tím museli vyhrávat jinak. Máme 3,5 litru, furt málo, potřebuji víc. 6. level. Pff, pořádné dělo, tohle to si chci koupit určitě. Nebo i tu broku, to je jedno, jenom něco z toho prostě. To bleskové, ten bleskový střel z brokovnice tež určitě jde. Ah, shit, je tu ještě něco? Jako vysící mrtvola nebo tak něco? Nevidím nic. No co, už to je jedno, jdeme dál. Wow, wow, co děláš? Aha, hold up. To byl jiný tón. Jedna z méně sofistikovaných zbraní RE, které na nepřátelé šlá plameny, samozřejmě. Skryté vedení využívá energii z rukavice k pomalému doplňování zásobníku. Aha. Chop se jí stiskem blabla. Použijí pomocí blabla. Dobře. Takže počkej, tohle to je elektrický plamenomet, mi chceš jako říct, jo? To je elektrický plamenomet? Well, I don't mind. Dvojka, jo. No jasně, že jo, to je F-ko, ale dobře. Počkat. Takže R, teda R. Tak zkusíme to. Jare, jare. To vypadá jako dobrá hračka. Mnohem lepší než v Rezi 7, kde se to nedalo použít. A dole vpravo jde vidět, jak rychle se to nabíjí, skvěle. Nějaké mrtvoly, tady něco vidím. Jo, to nejde odpálit, logicky. Počkej, to už jako cesta dál? Jsem si chtěl podívat a já jsem měl pocit, že tady napravo něco je. A to asi nebylo, to byly asi ty krystaly. No a stejně už dolů nemůžem, takže jdem dál. A já do toho musím střelit. Tak, je to to poslední. Poslední střívko. Bouchni, prosím. Wow, co to? Hej, bouchni. Ok, nice. Huh. Zruš iluzi chránící pilu. No. Tak to vidím na pořádný pěstní souboj se skleněnou stěnou. Bude brilantní. Tam bude nějaký úžasný boss fight, už to cítím plně. Let's go. Ele elektřina. Ok, jo, to vypadá strašně. Ježiši, tady jsou všude ti líčové.
Co je tohle? A to byl ultimátní život. Co to sakra je? Já už vím, co to je zase ten náš šmej. To byl ten první boss fight. Účinnost dělovky. Lčí co? Je velmi efektivní, když dělovka odnese běžné nepřátel do velkých. To bylo skvělý, to jste mi neměli říkat, že můžu dělat. To teď budu používat pořád. OK, chyba, hlavky, hold up. Oh shit. S Bohem. Oh shit, tak ne, no. Tak jdeme. Tu hlavu si půjčím, to by mohlo být pěkné na stěně. Se tam výmalo. Jo. Všichni ty pijavice jsou nacucané. Kámo, těch je tu, jich tu jsou miliony normálně těch pijavic. To je šílený. Prostě on mi to ani nedovolí je zastřelit, protože by to byla šílenost, je všechny zabít, tolik nábojů nese, že no, ani za tisíc let. Vidím, že plamenomet se doplňuje pomalu. On se doplňuje vlastně asi zabíjením, že bych tak typnul. Tím je, že jak rychle zabijím, oni se drží všeho. Že, nebo jak zabijím, tak vlastně ho to nabíjí pomalu. To je cool. Wow. To není pijavice, to je chleba. To je buchníková pijavice toto. Taková nacucaná. Bych řekl, že je roztomilá, ale když si vezmu, že to vlastně jenom krev sama, tak je to trochu nepříjemný. Jo. Understandable. Obejít? Yep. Naval. Chci hlavně tohle. Ho. Se napiju. Hej. Poslední vzhled. No, poslední čas tohohle vzhledu specifického. Páni, vidíte ten rozdíl? Tahle ta má stín a tahle nemá stín. Já vypadám v poho. Jo, ona má takovou... takovou trochu zvláštní tu tvar. Ten vrch té čepice, no co už. Okej, okay, tady je zlato z druhé strany. Vpravo někde, nesmím zapomenout na to. Stejně kolem to asi, ale půjdu stejně. Tady bych se možná měl dívat po mrtvolách, tu by nějaká mohla viset. Plamenomet. Bych tak typl. No, tu toho je víc. To je štěstí, že jsme tuhle zbraň zrovna dostali, že? To je poslední. Tu toho je víc, vidím, dobře. Wow, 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 to byl jiný. Flick. Ne, asi mě by teď zajímalo, kam nás to sakra vede. Yes, sir. Já bych taky nečekal zlatou prostřed ničeho. Ale tak hej, jsme na pile. Nikdy nevíte. Nesnaším tyhle zmetky. Okay.
No, Felicity ne asi. Because... Už jsem Felicity jednou zabil v Borderlands a zabiju ji znova. Zajímavý, že takový jméno použili dokonce dvakrát pro nepřítele ve hře. Víc líčů? A s dovolením, já si vezmu svoje zlato, díky. O, oh, hele, tady mi stráží dokonce dokumenty, ty vole, ten je přerostlej. Co to je? Starodávna jedinečná čistá. Shit. Dobře, už to našli. Co to sakra je, ale... Pořád to nevíme. Tady toho je víc. Já to asi to vezmu nejdříve tady vrchem, obejde... Obejdem to. A půjdem pak tady dolů. Tady toho... Tyjo, tady toho je hodně na... Jak velký dosah to má schválně? Do prdele. Dost dlouhý dosah, dobře. Můžeme dobít, proč ne? Já jsem si myslel, že slyším něco jako Ganados z Rezi 4. To jste jenom vy, kreténi. Flashbacky. To brzo zjistíme. Nechte mě vylučit si bednu. Považte se mi tady přilézt do ksichtu. Hele, už mám skoro další level, se dívám. Bouchací kuličky. To mě docela zajímá, co pak to máme. To by mohlo být... Počkat, co to tu bylo? Nerušit. Jo, to je, tohle je to nic. Tohle bych měl používat častěji. Strašně to málo nepoužívám, což mě docela štve, upřímně. Bouchací. Hele, tyjo, ta pistole vypadá jinak i tady, to je cool. Tohle dostanu level upem. Počkat, tak to bude schopnost? Ta sedla, ne, bouchací kuličky. Tyjo, co to sakra je ty bouchací kuličky? Tady. Bouchací kuličky do předmětů, k sebrání. Počkat. Aha, ale se střílí puškou nebo kuši a způsobí tak explozi, která pošky... OK, takže do healu nebo do čehokoliv jiného můžu střelit a to bouchne, to je dobré. Dobré, moc hezký. Hele, už jsem skoro level up, myslím si, že jak dokončím tuhle misi, tak bych ho měl úplně v pohodě dostat. To je super. Tu nahoře nepotřebuji víc, že? Doufám, že ne. Tady je to zlato z toho borce. Damn, they're like locusts. Dobré. Tady to je fakt hodně. Jdi do pytle. Nice. To mi dalo hodně XPček. Posílení. Vabnička a mlátička. Oh shit, what? Wow. Ok, počkej, oni se kryjou za tím kouzlem. Jo, ona to říkala, no, že se tady živí z něčeho z lesa, tak schválně, o co tu půjde. Do pytle, můžeš se otočit na něho, prosím. Prolej se. Oni mají ty líče aj na hlavách, to je plně ujetý. Že vlastně někteří ty upíři jsou specifičtí tím, že mají právě ty hnusy. Dobré, tu už asi nic jiného není. Jo, oni se fakt drží na těch stromech, to je zvláštní. Mě zajímá, co tady jakoby ten les zná, jakože co to je ten les, jestli nějaká entita přímo ten les. Protože podle těch jejich zpráv to tak vypadalo, že přímo ten les je něco. Já už to tady obcházím jak blázen okolo furt. Teď tudy, tady doprava.
Aha, počkej, já můžu jít tu dva přímo. Ahoj. Vy jste jako strážili jenom bednu, jo? What? Můžeš? Ty jsi jako žil? Ty vole, týpek mi fakt sere. Potřebuji vylepšit tu pušku. Měl bych vylepšit tu pušku co nejdříve. Už bych na ní měl mít prachy, takže možná tím začnu. Tím budu pokračovat, vylepšíme si tu pušku. Puška? Pořádné dílo, poškození puškou o 20% vyšší, to je úplně no-brainer, ta puška je super. Jako většina ostatního všeho. I ta pistole je dobrá. Jedna z mála her, ve které pistole fakt stojí za to používat. Dobrá, bych řekl, že to tady máme asi všecko, takže jdem zjistit, tady je další sklo. Ej, chytla to od sebe samo? A sakra, jsem si myslel, že to celé samo začne hoře, nebudu to muset klikat jak debil. Ty krystaly jsou hodně cool, to je taková zajímavá věc, že to není jenom jakoby ochrana vyloženě. Au, jak může tohle někdo přehlídnout v lese, kámo? I za celá století tu musel projít už stovky lidí. Neříkej mi, že prostě šli okolo a že hej, stromy. Vůbec nic zvláštního tady není. Kamo, na tom roste sakura strom. Haha, to je trochu přerostla bestie, to není... Ježíši Kriste. My budeme bojovat s kaiju? Holy shit, to je jak krokodýl. No to doufám, že je to mrtvý, to je krokodýl ty vest první dynastie Mingů, kokos. Jdeme zjistit, co je vevnitř. Třeba tam bude katana, nějaká starodávna. Fúha. Pěkný, pěkný. Jakože tuhle krev určitě využívá, protože jako... tahle věc musí mít hodně krve. Sice asi vyschlé, ale kdo ví. Jo, už se nemůžu dočkat na ten fight, co mě právě teď čeká. Jo, jo, super nabití, šetříme ještě. Musím zabít tu ty kretén. Tyve, ta větší demíč se dá poznat, ale. Oh, fuck, ok. Ježíš, kolik toho posílá na mě. Padaj do prdele. Ty svině. Vybušníci. Alright. V pohodě. Nevím, jak máme dlouhý díl, řekl bych, že už bych asi měl pomalu končit. Řekl bych, že už jsme docela daleko. Určitě musím ještě katnout ten začátek, kdy jsem tak trapně umřel několikrát u boss fightu. Ale myslím si, že tohle je moc zajímavý na to, abych to teď hned ukončil. Ježíši, tady je tolik krve. Všichni tyhle svíňáci okolo mě mají v sobě krev. Ok, ono to je naživu. Ono to je naživu. Perfektní. To bude ten boss fight. Parazitník. Got him. Ne, dobré, já se nemůžu na ní portovat, understandable. Ježiši.
Ty jsi... O, teď jsem tě strefil! Ty kokos, to jsou hrozný šmejdi. Mu tu nic nedělá ta věc. A tohle mě furt... ...se zasekává v zemi. Já nemám ještě žíl. Už mám žíl. Dobré, jedno dole. Ne, sakra, už jsem to skoro měl. Mu nemůžu nic ubrat? Opovaž se. Dobré, got him. Zuby. Dentální hygiena, nesmí chybět, tak pojď, co to? Wow, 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 wow! Jesus, what the heck? Co to na mě hážeš? Jabka? Mňam, jabka. Dal bych si, nebo třešně, je to sakura strom přece jenom. Něco mi říká, že tohle asi nechci úplně tady mít. Ty svině! Ty vole, ne. To jsem ještě neměl používat. Do prdele, já jsem to věděl. Pojď. Ne. Můžeš? Zkus mě. Zkouš mě. No tak dělej, zkoušej. Pojď ty hnusná chobotnico a vagíno, vole. Zdrchni. Dobré. Dobré. No pojď mi. Další kolo. Třetí. Dobré, zdrháme zase před třešněma. Není problém. OK, sprintuj. Třetí kolo. OK, tyva, oni mají trochu jiné komba. Uhni do pytle. Ty kokos, to je... Děje se tu toho až moc. Já nevím, kolik toho ještě vydržím, jestli mám už si healovat, nebo ještě mám počkat. Do pytle! Už jsem to skoro měl. Tebe už teď skoro mám, let's go.
Jo, počkej, já můžu střílet celou dobu do těchto částí? Já myslím, že do nich nemůžu střílet, ani když jsou moje odhalené, tak asi můžu. Dobré, tam to druhé nestíhám, ale tohle určitě ano. Dobře, díky, že jsi mi to zničil, nebudu si stěžovat. Bouchni! Můžeš? To bylo nádherný, kdyby jsi umřel. Mhm, díky. Zdechni. Tak pojď mi. Fuck you, a mám tě, ty parchante. Ani nevím, co jsem to zabil, ale mám to. So this is where those beasts get their magical blood from. Once that ancient fella in Baxter was sucked dry, she found you, huh? Christ, I'm starting to hate mythology. OK. Příště budeme pokračovat tady. Pokecáme si s Blackwellovou o tom, co jsme zjistili, k čemu jsme došli a co jsme zabili, vyřídili. Fakt hodně cool boss fight, docela i těžký. Myslím si, že na těžkou obtížnost to bude dost velká prdel. Ale tady to dneska ukončíme, mám asi dvě schopnosti, takže si něco potom vylepším za kamerou, pokud si na to vzpomenu do příštího dílu. A budu se nás těšit do dalšího dílu, popřípadně nějaké jiné série, zase příště. Takže díky moc za sledování, hoďte koment, like nebo odběr, jako vždycky, a u dalšího dílu zatím, čau.